Tady pan Odvárka. Je. Tak tady pár zpráviček. Srílanský kat utekl ze zaměstnání, když poprvé uviděl šibenici. Kto asi neměl kvalifikaci, nebo co? Tohle je naštěstí, tohle je z Tajvanu. Manžel se nestaral o rodinu, tak mu žena spoplatnila sex. To je jedna katastrofa, ale on si dneska stěžuje na to, že už nemá vůbec na žádný jiný koníčky. Jo, tohle nebudu. A tohle je zajímavá věc, to jsem si všiml i doma, prosím vás. Žena se postupně stává hlavou rodiny. To je celosvětový trend. Oni prý jsou to přirozený výkyvy ve vývoji lidské společnosti, čili pánové, připravte se. Žena bude hlavou. Tak, to by bylo všechno.